Hele, už by to asi mělo stačit, já nevím, jako, protože je to už tak jako docela dost. What? Co to je za draka? Čau, jsem Švedejka a dneska už Švedejka se dalších kouzelníků z Minecraftu smaky. Čusík. Dneska lidi se vydáme na obří pouť, protože dneska budeme lidi zkoumat hvězdy. Já jsem si teďko koukal na ty questy, co tam všechny možná máme. A vlastně tak nějak jsem se rozhodl, že bychom mohli pomalu jistě začít Astral Sorcery Mod. Protože je to takový jako mod, který je fakt takový chillovej, nemusíte se u toho nějak stresovat, nemusíte nějak nic zabíjet a podobně. Prostě budeme dneska jenom zkoumat hvězdy, takže pokud máte ten mod rádi, tak nám to napište do komentářů. A jo, my se to nějak jako rovnou vrhneme. Maki tamhle ještě řeší manu furt neustále, ona, ta mana je fakt jako otravná, furt neustále ten koul tam dávat, nebo tady vždycky ty kitky, který jsem furt stále ještě nedodělal. No. Já za to nemůžu, ne. No, tak či tak, nějak se do toho rovnou vrhnem a jo, vlastně ve finále je to úplně totálně jednoduchý, protože hned na začátek musíme jenom jednu jedinou věc udělat, a to konkrétně to, že bychom si měli prý udělat krafťák a najít nějakou určitou strukturu, kterou vlastně můžeme najít prostě volně v přírodě. Konkrétně se jedná o něco takovýdleho, tady tohoto, z toho marblu vytvořenýho, ale ve prostřed musí být něco, co tam levituje. Tady já jsem si to právě přečet, no povídej, Maki, co? No víš, co si myslím, co to bude? No. Já jsem to zmiňovala tady jednou, když jsme šli hledat, nevím co, jsme šli hledat, jo, už, ale tam tím směrem za tou vesnicí, jak tam je ta bažina, jak tam no. Ten beacon, jak je ve vzduchu. Já si myslím, že to není ono, ale můžeme se na to podívat. Že to je ve vzduchu, víš. Jasně, můžeme se na to tak či tak kouknout dneska, protože jakoby v podstatě budeme jako prohledávat, tak proč se na to nemrknout, že jo? No, tak či tak, je to tady tohleto, něco podobného, ale ve prostřed má prostě něco jako levitovat, jo, takže na to jsem fakt zvědavej, jestli tam jako opravdu něco takového najdem, protože tam bychom měli vytvořit ten Luminous Crafting Table a na něm vlastně budeme dělat potom všechny možný další různý craftingy a podobně, ale jo, ještě jedna věc, Maki, prosím tě. No. Co? Co jsi dělala? Nic, jenom villagerové se mi zase hezky rozmnožujou. Jo, takhle. Prosím tě, vlez do questů, to mám takovou jednu pro tebe žádost a doufám, že máš místo v inventáři. Vlez do questů, zajdi na mod Astral Sorcery, klikni na mod Astral Sorcery, na tu jednu, co tam máš, jakoby nebo si to už máš rozklikní nějak víc, to asi ne, ale na to Astral Sorcery, jak tam je ten velký krafťák a ten mod si samozřejmě odklikni, ale co za to dostaneš? Dostaneš za to Resonating Wandku, takovou hůlku. Tak tu hůlku potřebuji, aby si měla. Máš ji? Dobrý. Touhletou hůlkou totiž budeme potom jakoby právě něco tam jako čachrovat a podobně. To je taková hůlka jakoby v filozofkách na kouzlení s hvězdama, bych možná řekl. No, bude to zajímavý, potom dokonce budeme i dalekohled a budeme moc koukat na hvězdy. No, bude to fakt takový jako dneska objevovací. Takže asi tak, no. Aha, já jsem si jinak zatím vydala do té bažiny, takže za chvilku se budeš moc portnout, možná jak můžeš teď. Dobře, ale mám si jasně nějaký bloky, ne? Jo, to možná jo, hele, protože to bylo ve vzduchu totiž. No, to bylo. Tak já vezmu tady ty stone bricky, co tady máme, nebo jo, prostě, nebo cobblestone, co tady infested cobblestone tady je nějaký, no, tak to vezmu. No, tak či tak lidi, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbí, hoďte samozřejmě like, budeme za to moc rádi a jo, jdem se do toho vrhnout, já se jdu spavnout za Makinou a snad nějak vystoupáme nahoru. Jež tady Maki, drak? No, počkej, co to, kurňa, vejt. To je pididrák. To je pididrák. Dráčku. On udělal kří... Ježi! On fakt odletěl. Já, ten je hezký. A jak to můžeš chytit tohle? Nemám páru, ale chci ho pak. No, jako, jestli je nějaká možnost, tak to je teda fakt mega hustý, to jsem třeba vůbec nečekal, že... To je furt někde lítá. Jo, on tam zalítl do stromu. I když tohle není z marblu, já jsem myslela, že to bude z marblu. Ne, není právě černý. No. Hele, ten drak je tady někde nade mnou furt. Tamhle lítá. Hele, mě by zajímalo, z jakýho modu je ten drak, víš? Já tady hlavně nezabíjej. Jestli třeba už jsme to někde viděli, já spíš bych řekl, že to jsme to asi už nikde neviděli ještě, no. Když máte tohle. Maki, tady nějaká žába. Jo, taková veliká, ne? Taková velká žlutá. Oh, bambus. Maki našla bambus. To jsme v řeti. Tamhle je zase ten drak. Ty vidíš ho? Tam letěl zase. Ale to bude jiný, ne? Ne, já nevím. Ale jako jestli tady lítají takhle draci a můžeme si ho pak ochočit nějak, tak by to bylo fakt super. Tak vezmeš, tady jsou úplně jiný i bloky. Jo, tady tu lokaci já jsem tady už jednou objevil, to už je v pohodě, ale je to zajímavý, jako teda musím se přiznat. Tak jo, tak já teda nějak vylezu nahoru a aspoň zjistíme, co je vlastně zač tady tohleto. Hele, tam je něco z marblu. No, vstav se. Co jsem to slyšel tady, jaký divný zvuk. Jak kdyby někdo něco spadlo. Jo, to je jenom fontána. Aha, ok. Tak jo, já vylezu teda nahoru a uvidíme. Hlavně je dobrý, že potom můžu spadnout dolů do vody. Úplně totálně jednoduše, prostě jenom hups a jsem to, tady jsou čestky, pozor. No já vím, no, bychom tam mohli portnout, já si tady ještě koukám. Minutku, já jim nechci spadnout, protože tady to je teda rozmlácený, víš totiž. Jasně. Aha, dobrý, je to zadělaný. Takže hele, je tady jedna čestka, takže tě teleportnu teda ke mně a bum. Tam byl tak hezký vodopád, jo a oni tam jsou vodopády úplně všude, jo tak to vypadá hustě. Takže tam možná budou pandy? Každý máme. Hele, diamant. Dostala jsem kitty slippers. To si děláš legraci, že máš zase boty. Jak je tohle možný? Já mám Unholy Grail. Hele, další quest jsem splnil. Bottle. Já jsem, hele, dostal Unholy Grail, což je jako takovej ten. Ježišmarja, jak ono se to říká. Kámo. No. Sorry, že ti to říkám. A mám chestplate, který má chestplate 8. Klasický. Třeba čejnový má 5, tohle má 8. OK. Tady mám kondenzovanou krev jsem získal. A velmi pěkné. Co je? Nevím. A jinak co je teda tady ta věcička? Environment akumulátor, koukám. Hej, flaky do mě. Ježišmarja, vážně. Hele, ten beacon nedělá vůbec nic, vidíš, to je nějaký environment akumulátor, je to teda z Evil Craftu, což je docela zajímavý. Možná když tady toto zničím, nebo něco pod tím, ne, není. Já to nevím. Nebo můžu toto zničit. Jako nevím, je to takový divný, no, teda se přiznám. No, ale jakože obecně je to divný. Chceš, Maki, já jsem ti chtěl nabídnout, jestli nechceš právě tady do toho. Ne. No, teď já tam půjdu. Já tam tak já bych se tam dostavil, že jo, tak úplně jednoduše. Tak se tam dostav, já tam jdu jinou cestou. Co to? Počkej, co to je za zvuky? Nevím. A já jdu z vody, já se bojím. Co to je za zvuky? Já nevím. Co se děje? Já nevím. A normálně úplně mám husinu? Dostavený srdce. Jako na Fera, taky nechápu, co se sakra děje. Proč je taková divná hudba? Já nevím. Ty vole, teďka jsem se lekla, přede mnou se objevila ta. Co to je za hudbu? Já nevím. Hele, zjistil jsem teďko ta hudba, že je z jukeboxu, jo. Jakože. To je mega nahlas. Vydává to jukebox. Je to mega nahlas, já nechápu, hlavně jsem si taky říkal, jestli náhodou to jako nemám jenom já, jo, což je docela zajímavý, ale nemám. Ale ne... Já jsem byla v té vodě a normálně myslela, že tam je třeba žralok nebo něco a jde to po mně. Dobře. A není to jenom hudba prostě tady v tom biomu? Nevím. To asi ne, já nevím. Počkej, já tak jsem... jdem z toho biomu trošku dál. OK, já jsem právě v tom biomu už a jak se jmenuje ten biom? Craig Gardens, to nebude ono. Hele, tak já jdu dál, ale... Nebo... Nesplnilo se náhodou něco, nějaký quest, něco? Já nevím. Tohle je fakt jako weird jak hovado, já nevím, co to sakra je, co se děje. Nebude třeba Blood Moon nebo něco takového? Nikdo nic neřekl. Jsem dál, jsem v bažině, ale furt to mám. Vážně nikdo nic se jako nenapsal, teď jsem se koukal. Mně přijde, že i ta hudba už teďko ustupuje. Hele, hudba už zmizela najednou. Ty vodo. Z ničeho nic najednou zmizela hudba a z ničeho nic předtím úplně se najednou objevila hudba. WTF? Ne, bylo to divný, já jdu pro ovce, protože se vyspíme. Jo, ale fakt jsem jako nechápal teda, vůbec nevím. Maki? Ano? Co se... Kde seš? Já jsem se někde spavnul. A kde? V nějaký dimenzi, ale já nevím, co to sakra je. What? Hele, jinak ještě já to nevidím, což je škoda. Doufám, že se tady spavneš za chvíli. Já myslím, že tohoto je, jo, hele, tohoto je mod ten The Abyss. Hele, mám tady toho velkého zombíka, asi. Ne, asi to bylo normální. What was this? A zase se mi tady dává ta hudba. Mně taky. Co se děje? Hej, proč co zas? To znamená? Já nevím, já si myslím, jestli náhodou nejde z toho modu The Abyss. Jinak, jako, ještě že se něco prostě děje, jsem našla knížku a je to Observation on Vampires. To jsem tam taky měl. To je něco jako, že je nějaká knížka o těch upírech, ne? Něco takového bych řekl, nevím, tak se dám to kouknem. Hele, tak se dám, mě zajímá, co je tohle zelenýho. Vůbec nevím, kde, jo, počkej, ty máš zelenýho něco, tady na mapě je něco zelený, jo, to je strom. Okej. No lidi, my to teď nějak teda jako skipneme, my si teda najdeme teda nějaký místo, kde teda můžeme udělat něco hodně toho Astral Sorcery. A jo, ozvem se, protože tady teda budu mít neustále asi nejspíš tu hudbu a bude to fakt otravný. jo, jinak tamhle máš domeček z dimenzí. Fakt? Jo. Oh, super, tak aspoň víme, když kam potom můžeme jít. Tak jo lidi, konečně jsme našli s Makinou tuhletu obří svatyni, kterou jsme měli najít. Trvalo nám to víc jak půl hodiny, dokonce si mezi tím i Maki dokonce stihla dojít na záchod. A jenom chci podotknout, lidi, museli jsme si na to dokonce vzít i game mode, bohužel, protože jako prostě čuštá to, co jsme všechno proletěli, nebo aspoň tohleto jsem všechno prošel já a najednou jsem to našel takhle blízko od nás. Jako, už jsem byl fakt zoufalý, říkal jsem ti, tak já nevím, jako už nevím, jako co máme dělat. Nicméně najednou jsem to potom random našel tady takhle kousek. Takže, Maki, prosím tě, kde seš ty? Kam jsi se šla? Ne, v pohodě jsem, aha, něco mě zabíjí. Já nevím, proč jsem měl jako jump boost a najednou se blindness, WTF. Jo, jdou po tobě, aha. V pohodě. Taky zabíjí, no. Dobrý. Prosím tě, pojď nahoru, my se musíme podkopat pod to a musíme to tam jakoby najít, uvidíš, hele, počkej, já to tady takhle... A jsi říkal, že to má mít nějaký krystal, ne? No vidíš, kde je krystal, on to je právě pod tím, hele. Aha. Vidíš ho tam dole? Nevidím. A je dokonce i čestka. Jo, tohle to jsme už jednou našli, teda někde jinde, jo, ale pamatuju si to. Dobře, hele, takže tak či tak, já bych teda měl dát nějak takhle sem asi... Hele, jak se to tvoří? Vypadá zajímavě. A to už jsme jednou viděli. Jako určitě jsme tady ten mod už jako někdy dělali, jo, to jako na 100%. A? Počkej, co? Co to mám v ruce? Sentie, nějakou trofej? Proč mám nějakýho týpka jako jak kouká do čestky, co to sakra je? A jinak získal jsem Aquamarine, Constellation Paper, ten se bude taky hodit, ingoty. Ještě tam máš taky druhou čestku, Maki, jo, prosím. Aha, já to dělám jenom cestu, dobrý. Jaha, ta jako... nebyla vidět. Co teďko jako máme udělat? To se furt jako stále tvoří jako ten krafťák, nebo jak to mám jako chápat? Nemám páru. Nebo to máme dát úplně přímo pod to? To by možná taky dávalo logiku, že? Ne, než to dát jenom takhle jako takhle dál. Já nevím, a na tohle nějakou dobu trvá, než se to udělá. Jako taky věřím, ale počkej, já to dám možná jakoby vejš, jo, přímo pod to, ať to je teda blíž, třeba to bude rychlejší. A nebo taky ne. No, tak bude to chvilku asi trvat. Jo, já vím, proč to nefunguje. Tady já jsem se koukal do toho questu a tam je napsáno, že ten krystal má mít jakoby přímý, jakoby, že musí koukat prostě na to, na nebe. Jo, tak to prokope ještě nahoru. No, ne, určitě, ale na 100% musíme udělat ale to, že tam je teda voda, takže já to musím zastavit, a aby ta voda furt tam neustále teda netekla, že jo. Jasně, tak ji znič a zároveň možná by bylo dobré, kdyby ses vyspal. No, já teďko se bojím toho, že zase se vyspím a zase budu v tom abysu. Tak mě dej postel. Ty tam taky budeš. To nevadí, já se vrátím. Já se taky vrátím. Ale tam půjdeme spolu. Já vím, nechceš. To se zdržuješ. Na, máš to tady. Ne, na srdci, běž si tam sám. Ty zmetku. Dobře, no, tak já se jdu vyspat. Šup. A pojďme se teda dostat zpátky do Abysu. Tohle to na 100% bude, že budu v Abysu. Ne? Tak jsem u nás doma, tak nic. Nebo ne, že u nás doma, ale prostě nic se neděje, no. Velká škoda, já jsem trošku očekával, že tam budu, no. Co teda ale s tím marblem, teda... On tady teda je úplně kompletně všude, takže já to tady budu muset nějak teda jako zadělat nějak. Aha. On vůbec se nechce teda nechat zadělat. Nic zajímavého okolo není. Otravný. Teďko jsem teda odkopal tady tohleto. No. A vypadá to, že se stále nic neděje z toho důvodu, že ještě to asi musím úplně tam až nahoře i vykopat. No jasný. Šmarja, tolik kopání, co to je? To nemá světla. Jinak já beru nějaký ten marble domů, kdyby náhodou, já nevím, kdybychom ho na něco potřebovali, něco. Určitě. Tak to tady čaruju. Hele, už by to asi mělo stačit, já nevím, jako, protože je to už tak jako docela dost. What? Co to je za draka? Já nevím. Já jsem úplně slyšel Makina, jak tam zařvala. Ty kráso, co to je? Pomoc, ono to ale fakt jako útočí dost zajímavým útokem. Já koukám. Já hlavně nic nevidím, mám blindness, dobrý, tak jo. OK. Co to je za démona? Úplně já nemám ani žádný nic na dálku. Nemáme žádný kouzelnický hůlky, nic. Hele, by the way, ten krafťák už se nám udělal. On to dává poison. Pojď sem. Hele, dal jsem mu damage. 2x damage jsem mu dal. Hoří. Je mrtvej. Já ho zabila tím šípem. Super, víš, co jsem z něho dostal? No. Inferium Essence. Nagafang. Hele, ale ty se možná budou hodit, teda nevím k čemu, ale k něčemu určitě. Used to brew potion of poison resistance or craft Nagafang dagger. Tak super. Tak nic moc teda. Ty vole, já jsem se s náma šla projít, ne? Rozumím. Hele, tak či tak, máme teda vyřešené toto, máme teda tak krásně ten krafťák a jo, to, co jsme chtěli dneska udělat jako za nějakých 15 minut, tak máme za 50, jo. Já teda vezmu i ten krystal, jo, pokud to teda půjde. Ale jsou se takový ty dinosauři tady jsou, je tady pak baráček s portálem a kousek je tady i vesnice. Jo, hele, koukám, ten krystal teda nejde, tak to je teda pěkně otravný. V tom případě, ale já si teda udělám teda nějaký ten malý waypoint, abych věděl, že tady dám, že krystal. Kdyby náhodou jsme ho potřebovali, tak prostě je to na modrým bíknu a budu vědět, aspoň tím pádem. Dobrá, tak ale co se nám teda tím pádem splnilo? Splnil se tenhle ten quest a rozvinulo se to dál. Koukám, že můžeme teda vykraftit potom i nějaký Starlight Crafting Altar, což je nějaký lepší, ale myslím si, že to budeme, nebo to nebudeme mít možná stále. Těžko říct, no, kraftí se to zajímavě, možná se to kraftí teda na tom samém kraftícím tableu, jako jsme teďko měli, ale vypadá to, že to asi možná musí být vykraftěný tady. No, uvidíme, aby se náhodou nestalo to, že najednou budeme všechno muset kraftit tady, no uvidíme. To by bylo celkem takový nemilý, ne, ale já myslím, že jsme předtím tak, no i když nevím, to jo. Já teďko si taky už nejsem jistý, no, jako... Hele, uvidíme, no, uvidíme. Možná je taky možné, že to musí být prostě jenom na tom čirém nebi, no... Hele, nevím, uvidíme. Tak či tak my se teda vydáme teda domů a jdeme teda vykraftit ještě nějaký další věci, co jsme ještě dneska chtěli udělat, protože jinak jsme dneska vůbec nic neudělali, takže hned jsme zpátky. Takže máme teda krásně ten Astral Sorcery krafťák. Za prvý, na 100% budeme potřebovat teda noc, takže... You learned exploration, mi to napsalo, nevím, co to sakra, ale OK. Vím, že tady potom dokonce budeme muset něco řešit pomocí toho, že tady budeme muset dávat jakoby to noční světlo, nebo no, ne noční, ale ten svit prostě budeme muset dávat směrem na to, to ještě bude docela taky zajímavý. Ono je taky možný, že možná se budeme neustále vracet do těch hor, jo, kvůli tomu, ale vím, tak máme kousek od nás tady nějaký jako malinkatý hory, že bychom možná mohli vylézt jenom tam a že by to třeba i mohlo samo o sobě stačit, protože... To by bylo skvělý. Právě, to by mohlo být fajn. No, hodil jsem teda noc a můžeme si teda všimnout teďko teda na tom, že když se teďko nastává ta noc, tak se nám tady teďko to naplňuje. A ta měsíční záře, no, nejsme moc jako vysoko, takže možná by to potom chtělo nějak to vyřešit, ale počkám ještě chvilku, protože samozřejmě ještě není úplně noc. Ona ta noc jakoby teprve přichází. Furt se nám to trošičku ještě naplňuje, by the way, nechápu, co mám teda tady tu věcičku, můžeš mi sakra maky říct, co tohoto za postavičku, proč jsem tohoto dostal. Hej, to je hustý, no tak jako já mám co říkat, počkej, kde to je moje... Co máš ty? Panenka. A ještě jsem našla tohle. Panenka, Enchanted Voodoo Puppet, k čemu to je? Já nevím. Ale počkej, to si nech. Prevention of Burning, Prevention of Falling a Prevention of Darkness, to si nech. To si nech u sebe, fakt, že jo? No má jako, že to máš jako prevenci proti určitým věcem. Počkej, tady... Enchanted Tablet of Home. Maki, to je taky dobré toto. To když budeš držet pravý tlačítko, tak tě to spavne tam, kde máš respawn. To je celkem tím pádem dobrý. Počkej, já si hodím respawn tady. Jo, aby se neřeklo. Knížek, je strašně moc. Počkej, já dneska vyzkouším, jo, jestli to fakt funguje. Pravý. Pravý. Portuje mě to? Ještě jak mám por... What? Jo, fakt jsem tady, ale... no, ono to zmizelo, takže už to nemám. Jo, jinak, tohle jsem ještě našla, radši ti to dávám, vypadá to jako... Co to je? Overgrowth Seed? Nějaká, jakože, přerostlej seed. No, jsem ti to hodil. Hele, je to... Cože? Můžu to někam zasadit? Jo, můžeš. Koukáme na ty hvězdy. A máme to skoro komplet naplněný, takže možná by to na některé ty věci mohlo stačit. Pojďme teda vyzkoušet, že bychom si vytvořili teda nějaký ten dalekohled. Vytvoříme to pomocí plenku, goldu, glass lens, potřebujeme... Jo, to se vytvoří, teda koukám s klasickým painem a 4x ten aquamarine. Aha, Maky, my nemáme vůbec aquamarine, co? To je ten modrý takovej... Máme. Kde ho máš? Přesce tam nahoře, v horním. Máme? O, 14 aquamarínů, tak to je dobrý, to jsem ani nevěděl, že máme. Já jsem je když jsem byla třeba ve vodě nebo tak a našla jsem to. Je takhle, no tak to je super. No, já teda udělám ty glass painy, teďko se přiznám, zase nevím, jak mi se ty glass painy dělají, to je glass trapdoor, to nechci. Takže to bude na 100% těch 6, když dáme do sebe, nebo takhle, šup, jo, jasně. Takže já potřebuji jenom ten jeden glass pane, ten dám do prostředka a kolem toho dáme akvamaríny a vytvoří se nám to? Oh, Maki! Je to tam! Jinak ještě jsem dostala tohle. Bamboo Spikes, je to ti dává damage. Jo. Au. To je dobrý, já najdu stranu, se možná může ještě hodit. Dobře, takže toto teda vrátím zpátky. Já potřebuji teď. Proč se tamhle... Co? Víš, jak teďka byl blesk? No nevím, že byl blesk, ale... Byl blesk a tamhle se spawnul z toho blesku nějaký týpek a je celý enchantovací. Týpek? Jo. Dobře. Já to jdu prozkoumat. Běž to prozkoumat, Maki, běž se to mrknout. Dobře, to byl špatný nápad, úplný ho vidím. Já už ho vidím taky, ok. Jdem ho dostat? Ne, nejdem. Ty jsi mu ještě jen tak zdrhnula, takže je to v pohodě. Naštěstí, teďka jsem po něm chtěla vypálit. Dobře. Já si vezmu teda tady ten gold a vytvořím teda ten dalekohled. Máme, myslím si, že bude stačit asi jenom jeden dalekohled, nebudeme jich dělat asi víc zatím. Protože jste si to když tak jako nějak jako by tady, jak to říct, vypůjčíme navzájem. Aha. Takže já udělám hezký dalekohled. Tak, pěkně. A skrze, skrze dalekohled můžeme koukat na hvězdy, ale to je cool. Chceš to vidět taky? Jo. To je hustý. OK, takže to máme taky vytvořený. Co tady máme teda dál? 5x rock krystal máme vytvořit. Ten se vytvoří pomocí klasického craftingu. A rock crystal essence. Máme rock crystal essence? Já si myslím, že asi ne. Nebo to je grave dust? To ne. No, ty věci to jako je těžko obsažitelné, získatelné, když to spíš takhle blbě řeknu, protože nevíte, jako z čeho to máte jako samozřejmě sebrat, jo. During the night, while holding the resonating wand, you will spot some wild particles coming out of the ground. Jo, to je tohleto! Já už vím! A když se prokopeme dolů, tak tam prej jsou tyhle ty věci, ty krystaly, no hustý! Tak to bychom možná mohli ještě dneska udělat, uvidíme. By the way, ten Cave Illuminator potom si můžeme ještě vytvořit a to je pomocí Illumination Powderu. To teda nevím, jak máme získat. Potřebujeme potom Aquamarine a Rund Marble. Ten Rund Marble, ten si nakrademe někde, to je v pohodě. Ale Illumination Powder uděláme pomocí Glowstone Dustu a jednoho Aquamarínu. Ten Glowstone nás tady na 100% bude, viď? Ale... možná, jo. Já myslím, že jsme ho na 100% brali. Neříkejme, že jsme ho... Co? Opět blesk, jo? No, já se jdu vyspat už. Radši. Rozumím ti. Já myslím, že jsme tady na 100% měli nějakou čestku plnou jako věcí z Netheru, když jsme tam odtamtud přišli. A že já jsem to ještě asi jako tady nerozebral. No ale nevidím tady teda vůbec nic. Takže já v rychlosti asi teďko zajdu teda asi ještě do Netheru a seberu to. Ne, nemusím. Máme to tady, 1, 2, 3, 4. Přesně jak jsem říkal. Dobrý, já jsem, vidíš maky, když vím, tak vím. Co? Já, super. Ne, to nejde takhle. Tak, počkej, jak to mám udělat? Hej, ukradla jsem něco. Co jsi ukradla? Byla jsem zase v té dimenzi a ukradla jsem dřevo. OK, jako z Abyssu si ukradla dřevo? Hustý dřevo, čum, hele, takhle je teda klasicky. Minutku, já to takhle naházím. No. Vůbec co? Lepší by bylo, kdyby jsme měli rovnou ten sapling. Ale to, hele, to se chci rovnou zeptat. Spavnula se vždycky na stejném místě nebo úplně kompletně nikdy jinde? Po každý jinde. No, já právě taky vždycky úplně jinde, takže je taky zajímavý. Já jsem se teda hodil zpátky teda zase noc, protože jsem to tady říkal Makyně, že potřebuji zrovna noc na craftění. A byla, aha. Ale co je tohle? Co to je? Maky, já tady mám nějakou jiskru. Když to flákneš, tak se tohle stalo. Já tady měl nějakou jiskru, do který jsem fláknul a ona se úplně jako rozprášila, jak kdyby to byl ohňostroj malinkatej. To bylo fakt hezký. No, OK, tak já teda udělám ještě teda potřebu teda ten Ruined Marble. Ten na 100% seženu podle mě tady u tohohle, no, malýho oltáře. Doufám v to teda, protože jestli to tady nebude, tak se zaprvé naštvu. Chceš se nasrat? Co? Chceš se nasrat? Co se děje? Dej si prosím mapu a podívej se, kde jsem. Jo, ty mě nevidíš vlastně, sorry. Nevidím, no. Víš, jak je tady kousek od nás vlastně jedna taková pevnost, je to taky z marblu, je to hned vlastně směrem... Ty jsi u toho? No, jsem. No. To si děláš legraci! Ono je hned vedle nás, my jsme úplně totální blbci. Wow. Ty přijdeš jenom tady tenhle ten kopeček a jsi u nás. Já věděla, že to někde už jsem viděla. Tak jsem to prokopala a šla jsem se podívat. Pěkně, ale žádná česka tu není, koukám. Jo, je jedna tady. Jo? Jo, máš tady Aquamarine. Pěkně, já taky mám Aquamarine. A Enderpearl dokonce, a seším tady zatím zombíka, zajímavý. Jo, jinak, já tady teda spod nakradu ty rund. Jo, na to potřebuješ na to craftění, no. Právě, aspoň to seberu, takže dobrý, 4 budu mít, ty budou možná stačit, doufám. A můžu vykopat tohle? Nemůžu, mě to tak štve, jak si ten krystal domů. Ale my nějaký tyhle ty krystaly budeme potřebovat. Budem, ale to právě vykopeme právě, že budeme zase muset tady proskoumávat a vlastně pomocí té hůlky, když si ji vlastně vezmeš do ruky. Je to zrovna tady? Ne, není. Pomocí té hůlky, když budeš chodit, tak v dálce třeba někde v nějaký určitý lokaci uvidíš prostě takový jako světýlka na zemi. A přesně tam, jak budou ty světýlka, tak pod tím někde dole v hloubi právě jsou ty krystaly a takhle právě to poznáš a najdeš, což je taky docela zajímavý přístup takhle, no. Takže potom takhle vlastně budeme muset najít nějaký tyhle ty krystaly, ale na to si prostě budeme muset nějak udělat jako čas. No koukám, jestli nejsou třeba tady. Ale evidentně ne. Budeš potřebovat taky noc. By se zdivila, myslím si, že ani ne. Já mám takový den, že právě není potřeba noc, no nevadí, no. Já se asi vrátím zpátky. Tak možná Maki měla pravdu, protože teďko jen tady takhle jsem ještě popošel a v Maki je tady všude to světlo. Chceš to vidět? Ne, dobrý. Já myslím, že jako, že budeme kopat spolu, ale dobře. Aha, já myslím, že chceš craftit. No to taky, ale potřebuju to vykopat, že jo? No, tak kopej. Dobře, takže někde tady pode mnou by to prej mělo být, takže pomalu, ale jistě se teda prokopu tady dolů. Samozřejmě neměl bych kopat, že jo, pod sebe jako jeden blok, že jo, ale tak já jsem dement, že jo. Koukám, tady je Soulstone Ore, OK. Já když tak, kdyby si pak už potřeboval. Hele, my to máme i tady doma. Jako co, ty světílka? Tak super. Hned vedle nás, tady. Tak to taky určitě vykopej, když kdyby náhodou. Dobře, jako do sebe. Ježiš, tady na 100% budou nějaký mobové, už to peseším. Ale kde jsou ty krystaly? Šup. Prosím, ukažte se. Hlavně, že tady všude marble, to je fakt super. Je. Dobrý, no, já tady mám moby, no, teď to chceš. Já si nad sebou budu muset udělat nějakou takhle zeď. A všechny tady budu muset pozabíjet, dobrý. Hele, Máky, možná mám to Rock Crystal orečko. Já to hledám taky. Ale prokopala jsem se někde, kde je voda. Chápu, no já jsem se teďko prokopal před chvilkou úplně totálně taky úplně někde jinde, jo. Ale, pěkně, ale hezky to svítí. Nevím, jestli tady teda ještě někde i jinde. Ale vypadá to, že teda jsem z toho dostal jenom 2 ty krystaly. Jo, mám ho. Máš? Mám ho. Kolik jsi z toho dostala? Já nevím, kopu. Vykopej to. 2. Asi. Já taky jenom 2, no tak to je teda docela naprvé, jestli jsme to dělali jenom kvůli takhle 2. To je super, no. Ale ne, jo, já mám taky. Počkej, já jsem použila totiž fortune. Tak to jsem třeba nevěděl, že můžeš takhle to taky použít, ten fortune. Já mám teda 2, ty máš 3, takže jich máme 5. V tom případě, jo, hele, měli bychom mít tím pádem potom splněný quest. Tak dobrý, paráda. Tak aká to asi musím mít jako u sebe, aby se to splnilo. Tak dobrý, tak jo, já se vrátím zpátky domů a jdem to teda už nějak dodělat, teď máme tady ty quest nějak pořešený. Blbý, že se to nestakuje. To ono, to je docela dost naprosto, protože každý má jinou raritu, jsem na to koukal. A že každý je i jako jinak velký, je zajímavý. Ale hele, quest máme hotovej, to je důležitý, to si myslím, že je asi nejdůležitější. A by the way, potom si budeme moct udělat ještě nějaký Starlight, to bude něco jako, že budeme mít jakoby i tekutou nějakou tu vesmírnou věc, nebo já nevím, bude taky divný. Tak já teda jenom dodělám ještě tady tenhle rituál, co jsem teda chtěl ještě dneska dodělat, a to máme teda pořešený. Samozřejmě zase si musím hodit noc, jo, klasika. Jestli bys chtěl někdy krev, tak ji mám plnou. Dobře, zajímavý. A já tam teda musím dát tohle, teďko tady tyhle ty runový, a pak 2 aquamaríny, a mělo by nám toho dělat tu věcičku. Vůbec osobně nevím, k čemu nám to bude, jestli nejspíš něco na nějaký osvětlení něčeho. A ukáž. Cave Illuminator se to jmenuje. Cave Illuminator is a block that when placed anywhere in the world will slowly light up the area below it by placing yellow light sources. Jakože pod tím to začne prostě úplně totálně jako osvětlovat, to by bylo celkem zajímavý, jo, že to je perfektní na to, aby se tam nespavnovali mobové. Pod, počkej, i když from spawning in the case below your base mob. OK. Zajímavý. Vypadá to fakt jako zajímavě. Nicméně budeme to teď muset dát teda jako nějak jako nahoru na něco, nebo na něco, aby se to takhle nějak jako dalo. Jinak nevím, co to sakra je, ale Maky, evidentně jsem získal nějaký shield, který když dám pravý tlačítko, tak mám díky němu spít jak hovado. Což je fakt jako hustý. No, nějak jsem to potom někde získal. Takže začíná mi zase hudba. No, myslím si, že tím pádem asi jako nejlepší čas na to dneska ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. My jsme teda dneska udělali ty 3-4 questy. Trvalo nám to hodinu a 20 minut, teď jak na to tady koukám, jako když to točíme. A jako pěkně, no. Velmi pěkně. Příště bychom teda udělali, jestli ten Starlight Crafting Altar, což je něco jako nového, že by se ten oltář měl trošičku jako vylepšit, ale potřebujeme tohle ten Liquid Starlight Bucket, takže budeme ještě muset nějak jako řešit dál, ale budeme už potom i podle mě dávat jako ty souhvězdí do nějaký té knížky a podobně, no, bude to podle mě daleko víc zajímavější než možná dneska, uvidíme, takže tak zombíku umři, ježišmarja, a ještě nakonec, než to ukončíme, já si teďko půjdu lehnout, a jsem zvědavej, jestli se objevím v Abyssu. Dobře, jdem spolu. No. Sáš legraci, jak to? Velká škoda. Takže doufám, že vám video líbilo, ty like a uvidíme se příště. Zatím čus.